Dobrý večer. Já vás vítám u dalšího nočního čtení z knížky Následník trůnu. Děkuji vám, že jste na něj opět klikli. Děkuji, že se tady každý pátek, už vlastně po čtvrtý scházíme, takže to už máme měsíc. A protože knížka má kapitol 15, tak se tady možná ještě nějakou chvilku scházet budem, ale to všechno bude záviset na tom, jak se vám to bude líbit. Dneska už to nezdržujme a pojďme na to. Kapitola 7. Pátrání bez konce Další, a to už třetí ráno, toto utíká, se všichni tak nějak rozdělili. Natka se chtěla jít osprchovat, na Češ, Adam Marty ho popíchl, aby se nenápadně připojil. Vzal si proto ručník a do sprch vyrazil taky. Pavel už byl dávno pryč, nejspíš u konibaru, rodiče ještě spali a tak tu zůstali jen Renata s Adamem. A do rodiče ještě spějí, myslím, že mě něco napadá. Zatvářila se Renča dosti nemravně. Co takhle se jít podívat, jestli za plotem nejsou nějaký stopy? To už znělo jako slušný návrh. Oba se tam potichu vydali. Kámo, to je ale strašně silný, zakuckal se Pavel, když spolu s Hedim kouřil svou první životní cigaretu za hospodou. Co blbneš, vole, když to je ta nejslabší Chesterfieldka, zasmál se mu Honza. Pavel byl najednou za blba, proto raději dál předstíral, že kouří. Ve skutečnosti to ale oba kluci dělali jen pro frajeřinu. Ucucávali kouř a v zápětí ho zase vypouštěli. Natka byla s Martym už na cestě za hřiště a ke sprchám. Jak se ti u nás zatím líbí, nahodila téma ty. Marty měl v hlavě stále události ze včerejšího večera, přesto se usmál. Jo, docela super. Pak se pokusil nahodit téma sám. Co říkáš na Tomáše? Na ty tím ale zarazil. Proč se ptáš? No a já jen tak, snažil se vykličkovat, ale věděl, že už se mu to nejspíš nepovede jako Tom je fajn, i Kuba je super, že jsou tady taky, aspoň bude ten týden větší sranda, nebo ne? Marty mu se nechtělo přiznávat, že na něj tak trochu žárlí. Jo, je v pohodě, he, bude sranda. Pak už jen s úsměvy na tvářích pokračovali. Hedy, vole, pojď radši tamhle někam gajzlikům, tady nás může vidět někdo z chatek. Začal se Pavel obávat. Věděl, že se tady nic moc neutají a že by se to klidně mohla dozvědět mamka. Využili toho, že tu takhle brzy ráno nikdo nebývá a v klidu, jako by nic, se odebrali k toaletám. Což nevychytali. Co to máš v ruce, ty idiote? Rozeřvala se na Pavla Natka, když náhodou ke sprchám a toaletám tou stejnou cestou přicházeli s Martym. Pavel začal okamžitě zmatkovat. Cigárem máchal ve vzduchu, snažil se ho skovat za zády a propálil si tričko. Do pronesl, když to spatřil. No to teda, víš co? Co kdybych to řekla tvým mámě, ha? na ty měla znovu možnost se povyšovat. Tentokrát si to náravně užila. Ne, prosím, ne, žadonil Pavel. Bylo na něm vidět, že se toho vážně bojí. Natka nechtěla povolit, vyrazila cigáro z ruky i hedimu, obě dvě zašlapala a triumfálně odešla do sprch. Neboj, to bude v cajku, klidnil Pavla Marty. To určitě, ty to taky řekneš, víš? To bych si neříkal, že to bude v cajku, ne. Řekneme, že si to tričko protrhnul třeba o něco tady na hřišti. Pavel byl překvapený, že za ním Martin stál. Pak se s Hedym na chvilku rozloučil a odešel také na WC. Jak mu Martin poradil, umyl si ruce mídlem a pořádně vypláchnul pusu. Máš něco? Zajímala se Renata, když společně s Ádou pátrali za plotem. Asi nic, řekl zklamaně Adam. Očekával alespoň otisky bot nebo se šlapanou slámu? Nic. To skoro až vypadá, jako by tady nikdo nebyl, zoufala si Renata, ale zároveň si nedovedla představit, že by všichni čtyři měli snad stejnou fantazii a představivost. Pak si ale Adam něco uvědomil. Reny, musíme hledat Weigly. Jako nedopalky? Jasně, ten někdo tady přece kouřil. Rozjasnil se mu obličej, M mohli to snad najít? Oho, tak to vydrž, ty už jsem tady viděla. Došla přímo ke spodní části plotu, kde by měla za tu jemi být houpačka, sehnula se a našla skutečně dva nedopalky. Jsou to tyhle? Co <laughs> pak já vím, ťukal si na čelo Adam. Co je to za značku? To by jim třeba mohlo pomoct. Mm, modrý Chesterfield, No, tak jednoduchý, musíme hledat někoho, kdo kouří modrý Chesterfield. Jejich dnešní plán byl jasný. Jen co se na ty s Martin vrátí, musím ho říct. Renča měla ale ještě dodatek. Víš, co je zajímavý? Adam nevěděl. Tyhle cigára se tady v Konibaru vůbec neprodávají. No nic, kámo, začal Hedy. Cíčko dáme večer, já můžu chodit venku klidně až do půlnoci, rodiče jsou v pohodě. Pavel jen přikývnul a mávnul na pozdrav a s i Martinem se vydal zpátky k chatě. Ubrány brány už na ně čekali Renata s Adamem. No, víceméně spíš čekali jen na Natku a Martyho. Hele, Pavle, dej si odchod, jo? Ukázala Renča hned směrem k chatě. Pavlovi nezbylo nic, než sklopit hlavu a poslušně odejít. Jak to, že ani nic nenamítal, divila se jeho starší sestra. Marty s si vyměnili pohled, který znamenal, nevím, jestli bych jí to úplně říkal. Ke hřišti přicházeli až dopoledne i Kuba s Tomášem. Oba ještě rozespalí, přesto v sobě nesli náboj energie do dalšího skvělého prázdninového dne. Co dneska podnikneme, zajímal se Kuba. Tomáš, který si na Kraskově připadal jako doma, tudíž rádo by šéf téhle skvadry, okamžitě plánoval. No, tak teď už asi nemá cenu nic velkého. dáme cíčko a pak bychom se mohli jít třeba nasnídat. Co holky? Za těma dorazíme taky, nebo takhle, předpokládám, že ten včerejšek i s klukama ještě rozpávají, takže až přijdou oni sem, tak něco vymyslíme. Šel bych se koupat, vole. I Kubovi se nápad zamlouval. Čau kluci, Ozval se za nimi neznámý hlas. Máte volno? Aniž by čekal odpověď, posadil se k ním muž, kterého kluci neznali. Zdál se jim trochu divný, ale do řeči se s ním dali. Vy jste tu? Začal muž zřejmě pohodový rozhovor. Ne, ne, tady, Tom tu má chatu, obeznámil ho Jakub. No, tak to je super. Jste na prázdninách, co? Tentokrát odpovídal Tom. Jo, na týden, teda docela jsme se zamtěšili těšili, na Kraskově je to vždycky bezva. Můj začal být zvídavější. Vy jste tady takhle vedou. Sám se tomu zasmál, aby tím dal najevo, že je snad považuje za teplouše. Ježíš ne, smáli se oba kluci s tím, že jim to došlo. Máme tady jedny buchty. A co? Jde to? Přeci jen asi býval taky mladý, takže asi to znal. No a jak se to veme, jsou tady ještě dva. Tomáš byl na pochybách. Kuba to ale zachránil. Prosím tě, Adam ten nadku nechce a Martin ten by se jí neodhodlal do očí říct ani to, že ty oči má hezký. To je fakt, potvrdil a zase se zasmáli. Hele kluci, pokračoval muž. Dáme si čísla, ne? Vy jste fajn, já jsem taky občas jezdím, pokecáme. Kluci nebyli proti, navzájem si proto vyměnili telefony a ještě chvíli o něčem debatovali. Na chatě mezi tím řešili, jaké stopy Adam s Renčou našli. Tohle leželo za plotem, ukázala Reny na dva nedopalky položené na stole. Napadlo to Ádu, někde tam museli být, když ten někdo tady kouřil. Adam se pišnil nad svou pozorností. Dobrá práce, zajásal obdivně Marty. Ina ty byla spokojená, že se konečně někam posouvají. Jejich pátrání nabíralo na obrátkách. No jo, zarazila se. ale co dál? Jak co dál, poučil Adam. Je jasný, že budeme hledat v okolí, kdo kouří modrý čestry. Renča doplnila informaci, že se tu vlastně takový druh neprodává. Nad tím se zarazila natka, nevěděla, že je to skutečně tak, ale měla pocit, že tu samou značku měl u sebe Hedy. Jenže to teď nemohla zmínit, Renata by se automaticky zajímala, jak to ví a jestli tam s ním Pavel nebyl taky. No a taky by pak rozhodně nevěřila, že si Pavel tričko někde roztrhl. Proto jen pohledem naznačila Martimu, že si pak o tom promluví a třeba se podívají na místo činu. Dobře, souhlasila Renča s Adamovým návrhem. Začala bych už teď. K rybníku? Sotva to dořekla, chtěla se zvedat, jenže jí nedošlo, kolik je vlastně hodin, takže se zase posadila, když slyšela mamku volat, že už má uvařený oběd. Pojďte si říct, kolik nedlíků. Byla rajská. Po obědě musela Renata mít nádobí, Natka musela pomoci, proto si nejprve odchytla Martyho. Řekni o tom ránu Adamovi, běžte spolu se podívat, co to ten hedy vlastně kouří. Pak se sejdem u rybníka. Marty vše odkýval a s Adamem vyrazil napřed a cestou mu vše vysvětlil. Pavel s Renčou ještě odnášeli do kuchyně nádobí ze stolu pod altánkem a v tom si na stole všiml nedopalků. Ty, Renčo, já jsem v tom nevině, začal se okamžitě obhajovat v domění, že sestra něco ví. Hele, Hedy říkal, že je to super. Já fakt nechtěl, jo. Prej přijde večer, že může klidně do půlnoci a rodičům to nevadí. Já, já nekecám. Renata se začala smát. Absolutně netušila, k čemu se Pavel přiznává, ale přišlo jí směšný, že se jí bratr taky jednou bojí a žadoní o odpuštění za co, co asi neproved. Se smíchem odešla zpět k mítí nádobí. Pavel jen stál a koukal. Předpokládal, že to zabralo a že už to má skrku. Pro jistotu ale ty dva vajgly zahodil k lesu. Takže máme prvního podezřelého, řekl Áda, když ze země zvedal típnutou cigaretu Chesterfield. Marty přikýval. Nechápu ale, kde to ten hedy vzal. No to je fakt. Pokud je má z domova, může být podezřelý i jeho táta. Komu jiný mu by je bral? Marty si taky nevěděl rady. Prostě se musíme zeptat toho Pavla. Vraceli se zpět. Kluci, co vy tady? My mysleli, že se sejdeme u rybníka, volala Natka, která zrovna skládala deku, kterou si nesla na opalování. V tašce vedle ní byly ještě ručníky a určitě i opalovací krém. Marty si neodpustil poznámku že jí to v těch plavkách ale sluší, co? Na ty měla červené bikiny. Nech si to, šťouchnul do něj Adam a zavolal na Pavla. Ten neochotně přišel až k bráně za nimi. Co je? Hele, kouří hedyho táta, nezdržoval se Adam. Ty smutořek! Pavel se výhružně zatvářil na Martyho. No i když, už je to fuk. Tak kouří, chtěl neúprosně vědět samozvaný detektiv. Co pak já vím, asi ne. Honza má ty cigára od kamaráda. Říkali, jakýho kamaráda? Přidal se seržant Martin. Ne, ale oca, ať a starší, jinak by mu to nedali. No tady by mu to vůbec nedali, když se tady tahle značka v koní neprodává. Výslech musel skončit. Holky už byly připravené k odchodu k rybníku. Pavel se taky odebral k odchodu, avšak zpátky do chaty. On bude v chatě? Co hedy? Divila se Renata. Hele, nech hrát tu počítačovku, bránil ho Marty, kterého zrovna nenapadlo naznačit nic jiného, než že se bavili právě o tom. Vlastně ani nevěděl, proč to dělá. Tomáš s Jakubem už jim šli naproti. Asi se nemohli dočkat, až se s nimi uvidí a popovídají si o včerejší noci. Konečně, nazdar, už jsme mysleli, že jste prospali v oběd. Radovali se ze setkání. Teď jsme dojedli, poznamenala ty. A hned jak to šlo, tak jsme vyrazili. Jdete se koupat? Tomáš si sjel rukou ke kraťasům, natáhl si je kousek od těla a tím ukázal, že pod nimi skutečně čekají plavky. Během odpoledne se nic extrémně zvláštního nedělo, jen málo kdo na kraskově kouřil, jak mohli všichni čtyři pozorující spatřit, a už vůbec nezahlédli, že by někdo vytahoval krabičku hledané značky. Je marný, zoufal si Adam, když s Martin vylezli z vody. Ten ale nic nevzdával. Určitě se někdo objeví, přece mi nechci říct, že nás chodí sledovat ten malý blbeček. To přišlo i Adamovi docela nereálné. Tak půjdeme do hospody, rozhodl Martin. Tam bude víc kuřáků a bude snažit něco vypozorovat. Zamávali na renču a ta hned plavala. Nadku nechala za sebou, ta se stejně oddávala na pospas klukům ve vodě. Nežárli, prones Adam. Martin měl totiž ve tváři vážně jakousi žárlivost. Chtěl by tam být. Zároveň ale chtěl pátrat a něco sám objevit. Ahoj! Všiml si skupinky těsně u vchodu do hospůdky Fanda Kanec. Všichni slušně pozdravili a usmáli se. V tom si něco uvědomil Marty. První ani poslední objev to rozhodně nebyl, ale byl možná dost zásadní. Lidi, víte, co kouřil kanec, když jsme tady seděli s Hankou a tak? Všem hned bylo jasný, že je modrý Chesterfield. Kanec připsán na seznam podezřelých. Aby to nevypadalo podezřelé, objednali si všichni limonádu a sedli si ke stolu do rohu. Ačkoliv předstírali, že si povídají a náramně se u toho baví, vždy se jeden z nich nenápadně rozlížel po hostech. Pak si všimli dalšího muže. Byl starší, poněkud opěmnější, a vypadal už malinko opile. Tak tohle by mě nenapadlo. Možná, že kouří čestry, ale to neznamená, že by nás mohl sledovat, nic jsme neprovedli, divila se Renata. Kluci nechápali. Tohle je totiž policista z Třemošnice. Na Kraskově se objevuje vždy jenom přes léto a to jenom tak krátce, prej sem jezdí na houby. Nikdo ho ale nikdy neviděl s jedinou v ruce. Vždycky si na večery sedá do hospody a pořádně se opije, No, neměli sice žádný motiv pro tohoto muže, ale na seznam podezřelých si ho radši napsali taky. To už byli tři. Teď bylo na čase pokročit. Já jdu pro na ty, rozhodla Sereny. A spolu se pokusíme najít a sledovat kance. A vy dva si zatím vezměte na starost tohohle. Adame, buď na telefonu. Až ti napíšu, tak se sejdeme a vyměníme, abychom si předali informace a změnili cíle. Ujistila se, že ji pochopili, vše platí podle plánu, a pak teprve odešla. Oba kluci tady zůstali. I když čekali neradi, museli vydržet, až se policista projeví. Renata si vyzvedla natku u rybníka, na místě se s Tomem i Kubou rovnou rozloučili a odebrali se za dalším pátráním. Jak jsem řekla klukům, podotkla Reny, naším cílem bude Fanda. Kanec? Podívala se nad tím sestřenice. Jasně, Marty si vybavil, co vlastně kanec kouří. Takže jsou to modrý čestry, pochopila na ty. Renča její postřeh ocenila poplácáním po ramení. Ahoj Ani, zaslechli jeho radostný hlas, když zrovna volal Renaty mamce. Holky samozřejmě vzpozornili. Mám dneska až do večera čas, tak mě napadlo, jestli by se třeba nechtěla vidět. Jeho tón zněl koketně. Zdálo se, že by byl ochoten udělat pro setkání s ní cokoliv. Dostal ale košem. Hanka měla doma muže a rozhodně se s kancem setkat nechtěla. Myslíš, šeptala Natka kousek za jeho zády, že by byl schopen nás kvůli ní sledovat? Renča to ale viděla jinak. Třeba nesleduje nás, ale jí. Blbost, namítala Naty. To by přece věděl, že je tvoje máma v chatě. Rený musela dát zapravdu, pravdu, usoudili tedy, že sleduje je. Třeba pro informaci, kdy a kde se Hanka bude nacházet. Mimo jiný říkal, že má dnes čas až do večera. Zeptáme se ho, chytila energii Renata. Na co? nechápala společnice. No, na to, co bude dělat večer. Se Tomá? Tak můžeme mít zámínku, třeba jestli by se nešel večer projít s náma a s klukama. Hele, pokud následuje po nocích a včera viděl to naše dobrodružství, tak to asi jako nejlepší nápad úplně nezní. Na ty měla opět pravdu. Hrenča byla moc zbrklá na to, aby si to uvědomila. Ale co? Na to, aby si kance opravdu šoupli si podezřelé, jim to bohatě stačilo. O čem to mluví? Díval se podezíravě Adam na opilého policistu. Ten zrovna rozhazoval rukama a ukazoval odznak několika mužům, kteří ale ke klukům seděli zády tady každý rok. Pořádně jsem volal kvůli nějakému tajnému posrání nebo co. Letos to je speciál, ale to je jedno. Myslíš, že by tím myslel nás? Znejistil Marty. Adam byl ale téhož názoru, co předtím Renata nic přece neprovedli. V tom případě o čem to teda mluví? Marty byl čím dál tím víc nervózní. Poslouchej, zkusil ještě Adam. Chlapi se teď smáli, ale byla v tom slyšet jakási přetvářka, jen aby si to s policistou nerozházeli. Jen jeden se zvedl a odešel. Šel rychle a ani se neohlédl. Kluci proto neměli šanci spozorovat, kdo to mohl být. No, tak to tady sleduju. Kdybyste něco věděli, tak ne, abyste to, to volové. Pak se policista sám zasmál vlastnímu fóru a potípnutí cigarety pomalu odešel. O půl hodiny později, 17.49. Tak co, máte něco? Dožadovala Serena ta velkého zjištění od kluků. No, ten Polda mluvil o nějakém tajném poslání, začal Adam. Ale nevím, jestli tím jako myslel nás. No, to asi těžko, potvrdil Martin. No tak to je docela zajímavá informace. My jsme zase zjistili, že kanec má čas až do večera. Krom toho, že se chtěl vidět s mojí mamkou a ta ho odmítla, taky víme to, že od jeho chaty vede spodem lesní cestička. Na ty doplněla Renatu. No a tu jsme prošli. Vede až k nám za chatu a dál do lesa. Nejspíš k té chatě. Jelikož se parta sešla u hřiště, nebylo divu, že k ním teď doletěl míč, který dobře znali. Vy jste to ještě nevrátili? Rozkřikla se s údivem Renata. Pavel s Hedim, kteří sem míč poslali, okamžitě pochopili, že poznala, o jaký míč se jedná. Na začátku týdne jej ukradli malému klukovi a ještě se neodhodlali mu ho jít vrátit. Segrané Remce, hej, připadal si vtipně Pavel. Hedy si zatím sedl na lavičku a sledoval, jak jeho kamaráda pohlavkuje sestra. Náramně si to užíval, dokud si k němu nepřisedli Adam, Martin a Naty. Ty vážně kouříš? Hrála si Naty na velkou maminku. Hele, co ti je do toho? Vaši to vědí? Ty se škravka, to není možný. Hádal se s ní Honza, pak se zvedl a šel k Pavlovi. Jen z dálky kluci zaslechli jejich rozhovor. Kašlu na ní zase machruje. Hele, uvidíme se večer. Co ti měl Hedy na mysli? No já bych rád, ale nevím, jestli bych neměl průser, kdybych šel večer pryč. Si nikdo nevšimne, u mě to taky neřešej, prostě buď se sejdeme tady, nebo budu sám, takže v deset, nazdar. Pavel zůstal sám a tak se přidal k ostatním. Co řešíte? Parta se zarazila a Renata hned bratra začala odbíjet. Do toho ti nic není. Mimochodem, kam to chceš večer Její tón byl takový triumfálně zlostný. Já nikam, hájil se. My jsme ale zaslechli něco jiného, povýšil teď Adam. Já fakt nikam to hedy. Víš o tom něco? Přidala se na ty. Jenomže prej v noci chodí na jedno místo, o který mi chce ukázat, že prej jsem to určitě ještě neviděl, ale já vím, že ti myslí tu chatu a tak se z toho snažím vykecat. Pavel dostával strach. Zdá se, že něco ví. Zůstaneš doma, hotovo a vykecáno. Rozhodla sestra a mávnutím ruky ho poslala pryč. Takže Hedy chodí na tu chatu. Mohl nás včera večer vidět. To je dost nepochopitelný, nevěřil Adam. Proto Renata zase převzala velení a rozdělila. Ona a Adam půjdou za Hedim a pořádně si na něj došlápnou, vytáhnou z něj, co jen půjde a Martin s Natkou my počkáme tady, přerušilí Marty. Na ty očividně nic nenamítala, tak ti dva vyrazili sami. Kam šli a jak to dopadlo, to si řekneme v příštím videu, takže zase příští pátek večer v 10 hodin noční čtení. Dobrou noc!